Ahoj, předvádím komunikační zařízení raného 21. století, které je upraveno na zařízení 23. století klasického designu. Jako první vidíme pozadí, které je stylováno do Tosky, klasického komunikátoru, ale samozřejmě nezůstáváme jenom u něj, změnilo se i vyzvánění. Jako standardní vyzváněcí tón je zde melodie ze Star Treku 6, to znamená z cesty, totiž z neobjevené země, která zní asi takto. Takže zhruba tak. A co se týče oznamovacího tónu, tak jsem vsadil na něco velice úderného, a to je proslulý blaster beam použitý v soundtracku Star Treku 1, který zní jako upozornění asi takto. Toho si vždycky všimnete. Děkuju.